Dobrý den, vítejte v Věšovicích na Mělnicku. Jen kousek za mými zády začíná Kokořínsko a právě tady můžete vy teď mít svoji chatu. Tato stojí v malé osadě, zaručující klid a soukromí i na zahradě. Díky 3 podlažím a velkému počtu místností se sem vejde i početnější rodina. Suterén má vlastní vstup přímo do zahrady. Je zde kuchyně s posezením, koupelna se sprchovým koutem a toaletou, sklad a menší dílna. První nadzemní podlaží je přístupné z úrovně příjezdové cesty. Kromě malé kuchyně, toalety a opravdu komorní ložničky ho tvoří hlavně obývací pokoj s krbem. Z něj se také vychází ven na terasu s otevřeným výhledem do krajiny. Vlevo je celkem výrazná technická dominanta v podobě elektrárny Mělník, vpravo je pak krásný pohled na horu Říp. Kdo fandí industriálu, kouká vlevo, kdo má rád české kopce a romantiku, dívá se spíš doprava. Ve spodní části pozemku navíc elektrárnu pohledově skryje zeleň. Atmosféru interiéru podtrhuje obývací pokoj s krbem, u kterého si můžete užít příjemné večery s praskajícím ohněm, šálkem čaje nebo sklenkou vína. Taková chvíle dodá vašemu pobytu tu pravou romantiku. V domě je opravdu dostatek prostoru, aby se zde každý cítil pohodlně. Kromě již zmíněných místností se v podkroví nachází ještě další 2 ložnice, které nabízejí místo jak pro spaní, tak i pro odpočinek a trávení volného času. Díky tomu je tato chata ideální nejen pro rodinné víkendy, ale i pro setkávání s přáteli či pobyt širší rodiny. Ať už máte početnější domácnost nebo prostě rádi hostíte. U chaty je příjemné posezení pod pergolou, které je již hotové a stojí na zpevněné ploše, stejně jako stylový sklad nářadí. Přímo u chaty můžete pohodlně zaparkovat auto na svém pozemku u příjezdové cesty. Kokořínsko je kraj, který vás okouzlí svou rozmanitostí. Hluboké lesy, pískovcové skály a malebné vesničky vytvářejí jedinečnou atmosféru. Ať už vyrazíte na pěší výlet, projížďku na kole, nebo jen budete vnímat klid a vůni lesa, vždy se sem budete rádi vracet. Jestli vás tato nabídka zaujala, tak se mi ozvěte a já vás tady moc rád přivítám na prohlídce.